Ale když si občas hraješ s nějakou kočkou, co si myslíš, že jí nejvíc zajímá? Nejvíc jí samozřejmě zajímá, jestli já jsem šťastný. Proč to řešíme? Určitě ne, ale překvapivě jí možná zajímáš ty, což je šokující docela. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou zvířátka. Zvířátka to jsou takové ty věci, co můžete koupit k Vánocům a vlastně na tom pořádně nezáleží, protože když je pro tom nechcete, tak je můžete hodit do útulku, že jo? To je přesně to, Martine, co jsme chtěli sdělat. Ne, já jsem chtěl poukázat přesně na tuhle tu věc, protože to je strašně jako otravný a fakt jako je pravda, když nemá... Chceš říct na ten rozšířený fenomén tady toho no, nechci, jednání. Když prostě nemáte tu zodpovědnost, tak sakra. Kupte si plišáka. Přesně tak, no. Plišáci existují v různých formách. Nebo si kupte samozřejmě polštářek. Polštářek pro boha, jo. Ten můžete s ním chodit ven, můžete se s ním mazlit, můžete na něm spát, on vás nikdy neopustí, bude vás mít tak vždycky rád. A navíc si můžete vybrat, jakou jeho stránku si vyberete. A dneska řešíme, prosímě. Dneska řešíme kočky. A dneska řešíme takovou zajímavou věc teda. No, takový zjištění, který by mohlo otřást našimi základy poznání o domácích zvířatech. Cítím, jak jsem chtěl posílat to zjištění na Facebook. Posílal jsem ho, já jsem se musel podívat na tu studii samozřejmě, kde jsem zjistil fascinující věci. A sice to, že prostě náš svět se obrací vzhůru nohama. Ne, tak úplně, že jo, jak už tomu bývá u těch našich zjištění. Ten článek, co jsem poslal na časopise Time, který říká, že vlastně kočky zajímají více lidi, interakce s lidmi, než jídlo, což pro mě osobně bylo what? Ne? Cože? To jsem si celou dobu myslel, že jako má být, že my jsme jenom ta brána k tomu jídlu, jako... Zhruba teda samozřejmě. Myslím, že ty jsi to nějak si čet, koukal se na to nějak? Ale jenom jsem to skimnul a jako říkal jsem si, že to hodím na tebe a o tom moc nevím. Ten článek, co jsem ti posílal dneska, tak ten jsem docela jako četl. Jo, tak to jsem se ještě nedostal. Nicméně, ono to přijde. Nicméně teda, co to vlastně je s těma kočkama? Udělala se studie na 50 kočkách, 25 v domácím prostředí a 25 z útulku. A teda ten závěr měl být, že potom, co byly vystaveny určitým stimulům, tak ten stimul, který si nejvíce. U kterého trávili nejvíce času, řekněme, tak to byla interakce s člověkem. Okay. S tím, že ty stimuly základu byly 4 a byly 3 podkategorie každého toho stimulu, bylo to interakce s člověkem, jídlo, hračka a pach nějaký. Okay. A každá ta interakce měla 3 různý druhy, to znamená, že když to bylo jídlo, tak tam bylo tuším kuřecí, bylo tam nějaký ještě, bylo tam ten nějaký ty masový polštářky jejich jídlo a ještě nějaký jiný druh masa. Jasně. Když tam byl pach, tak tam byl pískomil, jakože jejich potenciální oběť. Pak tam byl kočkolit a ještě něco, nějaký nespecifikovaný konkrétní pachy, to už tam, to jsem se už nedočítal dál. A s tím, že člověk s nima mohl interagovat taky různýma způsobama, jakože hladit je, mluvit na ně a tak, hrát si s nima. A pak tam byla teda hračka, což bylo nějaký peříčko, kulička, takové věci, myška. No a teda, co se teda skutečně stalo, je, že oni je nechali, oni to udělali, jsou různý systémy, jak tomu mohli přistupovat, jo. To znamená, že mohli by si říct, že a co když nechali, to udělali v různém pořadí a v tu chvíli už třeba mohli být otrávený nebo znuděný, víš co, nebo naopak se najedli a pak no, už... Žraný, jasně. Přesně tak, takže to by dávalo všechno smysl, jenomže... Oni právě vybrali systém, kdy takzvanýho, já nevím, jak to přesně přeložil, takže tomu řekněme něco jako volný výběr. To znamená, že jim prezentovali všechny ty 4 věci najednou. Zároveň docela zajímavá věc, což jsem netušil, a to by stalo ještě za další jako research, že když se prezentuje třeba něco psům, kočkám nebo jakýmkoliv mazlíčkům a prezentuje se jim to třeba tady ta a tady ta věc, tak tam existuje bias z hlediska toho, na jakou stranu jim to dáš, protože psi preferují určitou stranu. A už jsem nedočítal, proč, takže to je jako můžeme někdy rozvíst. Takže až bude o takový ty rozvodový řízení, že kde se řeší, s kým bude pes, tak víš, kdo máš stát, jo? Jako. Věda je na tvé straně. Dobře. No. Takhle, dohledejte tu studii případně. Přesně tak, pro tady ty případy. Takže, no a teda, to znamená, že tady toho se dá využít právě proto vybrali 4 věci, protože umístili do čtverce, jakoby. Jo, to znamená, že ta kočka byla místnost, s tím, že teda další věc je, že to nebylo v jedné kontrolované místnosti, bylo to vždycky na místě buď toho bytu, toho pánička té kočky, anebo v tom útulku. A ta kočka má teda 360 stupňů jako vidění, jo? No přesně, přivázali se 2 kočky takhle k sobě a ty to pokryly. Přetahovali se. Ne, vyloženě prostě, ona byla postavená do prostě a dalo se to do čtverce teda. To znamená, že měla stejně daleko ke všem těm... Ke všem těm možnostem, jo? Ale Buryanův osel, jo? To je jediný, co ti k tomu řeknu. Buryanův osel? Buryanův. Neznám. To je ten problém s tím, že pokud by si měl osla, jo, a byly tam 2 otepy slámy, a on by...
On by si měl vybrat jeden z nich a ty otepy by byly absolutně stejný, jak by musel umřít hlady. Okay. Že by si nikdy nemohl vybrat to. Protože vždycky existuje nějaká podmínka, která tě víc nakloní k jednomu nebo k druhému. Co tím chci říct, je, že nikdy nemůžeš rozložit věci tak, aby byly poctivě, že ta vzdálenost jako není jediný modifier. Samozřejmě. Hlavně bych řekl, že když si ten čtverec je, tak že máš něco za zády, tak je to trochu nefér. Jako. Já nevím, jak přesně přistupovali tomu, jestli jí to ukázali a pak jí vložili do prostě toho čtverce a tak, ten konkrétní postup. Ale takže mělo by to znamenat, že měla nějaký čas na to jako reagovat a je pravda, že spousta koček buď nereagovala nebo reagovala blbě, takže museli vyřadit. Nakonec jim bylo 38 použitelných koček. Vyřadit myšleno, nebyly jejich data nebyla započítána do studie. Co mi nelíbí, jakým způsobem by vyřazit, na základě čeho? Jako? Hele, někteří třeba měli nějaký ústoslivý reakce, to znamená, že se najednou nějakým způsobem báli nebo reagovali takovým blbým jako podráženým způsobem, to ty se vyřadili. A jedna z nich byla vyloženě jako nereagovala vůbec. Jedna kočka prostě seděla uprostřed a absolutně ignorovala všechny stimuly. Takže ta nakonec musela být taky vyřazená. Takže s tím, že jako to docela jako napříč to šlo ty skupiny, jo. Vy jsi možná řekl, že tam byly rozdíly, jo. Reálně pořádně nebyly, že statisticky tam obě dvě ty i v útulcích i ty doma se chovaly podobně. To znamená, že oni vlastně sjednotili ty výsledky, řekli, hele, tam je rozdíl nějaký per, bylo nějakých 0,06, jo, takže to bylo úplně v pohodě. Tady z toho hlediska. Jakože ty rozdíly tam byly fakt malý. To znamená, že teda no co se teda skutečně dělo je, že oni prostě trávili hodně času s lidma. I přesto, že měli nějaký stimul na to, aby třeba to jídlo, který jako bylo hned po nás, takže hned v závisu za lidma jsou je jídlo, tak prostě nejvíc času trávili s lidma s tím, že jsou tam pořád dost individuální rozdíly. Jo? Jakože statistický výsledek byl nejvíc času trávili s lidma, nicméně jako lišilo se to napříč tomu, co prostě ještě nějakou kočku prostě zaujala umělá myška, tak s ní trávila většinu času. Když nějakou zaujalo kuřecí, no tak strávila kuřecím a pak se snažila, což je docela dobrý point, ne? Trávila kuřecí. No, prostě. Přesně tak. Protože, že jo, když sníš jídlo, tak je snězený a co pak, že jo? Už u toho stimulu netrávíš čas. No, my jsou právě. Vědci jsou chytrý. Oni tady s tím samozřejmě počítali a udělali to tak, že jeden z těch tří stimulů byl uzavřený v plastové nádobě, který se nedalo pořádně dostat k tomu jídlu. To znamená, že oni trávili čas, pokud chtěli to jídlo, tak trávili ten čas jako s tím, že se snažili dovnitř dostat, pokud už o to jídlo nevěděli zájem, tak šli jenom. Jo. S tím, že u pár koček došlo k tomu, že rozbili to sklo, byli vyloženě jako fakt moc chtěli to jídlo, takže museli udělat ještě druhý kontrolovaný proces jako s nějakým pevnějším plastem, nebo to víc uvázali nějakou... Museli hát pro meduiny, jo, jako že, tady jsme to testovali na meduiny. Ten průstřelný sklo. Tak tady dáme tu krabičku pro meduiny. No, jako překvapuje. Takže takhle a ve finále teda, co jsme teda z toho vyšlo je, že tady to určitý množství koček statisticky trávilo hodně času s lidmi. A teďkom samozřejmě, co to znamená, že jo? Protože to oni proč to dělají tady ty věci je, že chtějí poukázat nebo do určitý míry řešit takový ten předsudek, že psi jdou trénovat a kočky ne. A ve finále oni říkají, no jo, psi jdou trénovat, jenomže kočky jdou taky trénovat, to víme a máme to potvrzené jako mnoha různýma studiema. Že hrajou ve filmech kočky, že jo? No, jasně, jenom jinak. Jo, kočky reagují na jiný stimuly, než reagují psy a ty stimuly nejsou dost dobře popsaný ještě a nejsou dostatečně ve veřejnosti známý právě, jakož nejsou ani pořádně popsaný. V tu chvíli my chceme pochopit, na co teda ty kočky reagují, aby jsme chápali, jak jako reagují s okolím na různý věmy a tak dále. A podle toho samozřejmě není to jenom celý není jako globální konspirace k zotročení koček, je to spíš o tom, jak teda ten tvor funguje, že jo? Jako, proč teda schodil už po třetí tu vázu, že jo? Přesně. Jako, co se zatím skrývá za těma očima, že jo? Proč studujou? Proč jí pizzu a tako? Přesně tak, já si myslím, že tady to je vyloženě kočka do další studie. Má uhrančivé oči, jo. No, nicméně to mě tak jako zajímá ty, že jo, máš někde u příbuznějšího kočky, jestli se nemýlím? Ano, tuším, že jim říkám příbuzným rodiče. U rodičů, já jsem nechtěl právě specifikovat, ale to je. S tím, že teda mě by jenom jako zajímalo, jestli si někdy zkoušel takovým způsobem, jestli se s nima hraješ jako je, kočky, to je roztomilý, nebo jestli si někdy jako by zkoušel s nima nějak, víš co, jako, jestli si někdy zkoušel, aby ta kočka udělala to, co bys tak po ní nějak chtěl, aby udělala. Nebo jako nikdy jsem se nesnažil samozřejmě cvičit jako kocourači kočku, jo. Takže to spíš o tom, že jako takhle, protože to je to, jako to máš to samý, jako se nesnažíš úplně jako nezbytně cvičit kámoše nebo jo, jakože takhle, tak bych to řekl, jo. Ale že když zavoláš na toho kámoše, tak většinou přijde, jo. A to je to samý jako u té kočky v tomhle případě. Jo, jakože že prostě jsem to nikdy nebral tak tímhle způsobem, ale tak jako víme, že se dá natrénovat, že jo, i chodit na záchod, jako na to na prostě záchod. A takže jako to trénování, no nikdy jsem se do toho pořádně nedal, takže spíš je to fakt jako o tom, že kočka, že jsme tak nějak většinou dělali přesně to, co jeden ten druhý chce, jo, takže okay. To nebyl žádný jste konflikt jako potřeba. Jste spíš koexistovali. Přesně, my jako koexistovali. To je možná právě ono, že jo, protože když si vezmeš, my se x-ra řešili kočky a psy a vlastně jakým způsobem se liší
lidi, co mají psy, lidi, co mají kočky, jak je to distribuované a tak dále. Tak vlastně kolikrát lidi mají kočky právě proto, že mají určitou pověst v, řekněme, to jejich chování samozřejmě podporuje, že jo, ale že prostě lidi mají kočku, protože kočka je tak nějak jako sice roztomlá, tak nějak si dělá, co chce, že jo. A nechá tě bej, když prostě chce a občas si odběhne a občas ne. A, občas utravuje. No, přesně tak, no, ale jako většinou tady s tím lidi tak nějak počítají. Ale to počítaj, je, jako lidi, že jo. No, no, přesně. To mám rád, občas utravuju, občas přijdou. Taky občas tady u dveří až krábu, vidím. Otevřeš dveře a ten tak stojí. Jo, jo. Mi zvrátor ještě. Potom to a potom otevřu a ty tady, no, a já chci ven vlastně, já si potřebuji skočit do večerky, protože jsem se nenajedl, to. Jo, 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 tak chceš být vevnitř nebo venku. Časté diskuze u zvědátorů. Ale ne, takže to znamená, že vlastně ty lidi nemají pořádně motivaci, že jo, vidět nějaký tlak na to, jasný. Ok, tak proč ta kočka nedělá to, co chce, protože jsou spokojení s tím, že nedělá to, co nedělají. Ok, možná chodí po klávesnici, ale je to vlastně spíš roztomilý, než by to byl na štolní pe. Jo, protože ti je to zbar. Asi si myslím, to znamená, že tam není ani tlak, že jo, stran veřejnosti, to znamená, teď je teda otázka, chceme to. Chceme, aby věda opět překročila nějaký etický limity a snažila prostě se zbourat naše poznání o kočkách. Určitě chceme, protože kočky můžou být, že jo, hlavně kočky jsou mnohdy asistenčními zvířaty, právě kvůli tomu, že uklidňujou, že jo, lidi s nějakým jako formou autismu, vím, že to se hodně často používá právě kočka jako asistenční zvíře. A jde o to, že se používají právě plemena, které jsou přirozeně klidný, což jsou většinou ty větší, větší kočky. Jako právě majská vývalí, tak ty bývají jako hodně pasivní. Jako, takže právě za sebe nechají tahat za placku a tak a neřešejí to, takže dokážou s těma lidma vycházet. A tady jde o to, že kdybychom dokázali jako ještě posunout tohleto, že jo, do nějakého jako formy výcviku těch koček, tak by to určitě jako bylo mohlo představovat velký benefit. Mě je zajímalo, jestli, což samozřejmě tady jako je plácnutí, jo, ale když máš vodící psy pro slepý, přemýšlím, jako do jaký míry by si mohl mít třeba nějakou velkou kočku. Prostě asistenční tygr, to je to, čemu jsem se snažil dostat. Jasně, jo. Ok. Prostě, jo, krásný, prostě, že by to bylo zajímavé. Samozřejmě se bavíme o tom, že tygr, jo, tygr už je to, že to je wildlife, který by nebyl optimální pro to. Tak jako můžeš mít třeba jedno skvělý sociální zvíře, že jo, jako který máš kočkovitou šelmu, velkou, že jo, taky kanadský rys, že jo. Takže kanadskýho ryse, jako, to je jako, a ty jsou prej jako fakt velice jako domác, můžeš je zdomácnit docela v pohodě. Jo, jasně. Není to tak, že by byl domestikovaný. Já si myslím, že uvítali bychom rozhodně impuls od diváků, jakého ideálního asistenčního, jako ideální asistenční kažita. Kočkovitou šelmu. Jste v té lidské formě. Jo. Myslíš, že by měl postroj, nebo by to byl prostě takový ten klasický vodič takhle pod paží, víš co? Nejsem super jistý to. Wait for the green light to shine. Kašíde, there, as if you have a coin. Ježišmarja, jo, dobrý, zabíháme zase do toho. Jo. No, nicméně, to takže... velkýho. No, ale nic. Jo, počkej, jo, to je ten super, jak se o něm mluvil. Moje neznalost Elder Scrolls Universe tady v tom chátrá, no. Takže samozřejmě otázka, jestli tady to je aplikovatelný na kačíty, to si myslím, že teda... To je ta velká otázka, to je myslím si, že... A to věci, bohužel ta studie, když tam byla obsáhlá diskuze, tak tady to nezohlednili, což si myslím, že je jeden z jejich nedostatků. Rozhodně chyba, no. Objektivních nedostatků, takže myslím, že bychom se měli příště soustředit na tohle, no. Určitě, ale myslím si, že lidi, kteří už dávno jako cvičí prostě kačíty a kočky k tomu, aby dělali, co chtějí, tak jsou samozřejmě ilumináti, že jo? Ano. A těm děkujeme. A děkujeme jim, a těmi jsou? Těmi jsou Lukáš Kolenič, Jan Galek, Miloš Lašák, Jakub Lučan, Darek Lienve, Pavel Nasa, Arrogante, Mumunku, Kupuran, Guntunia, Lukas X, Build 69, Skillzone, Play, Eliška Přemyslovna, Jess Kryso, Peslo 143, Adharka, Tomáš Vlkteha, Revdu, Machtiel, El Perigli, Šimon Matis, Pisba, Tomas, Adam Jeboušek, Aneška Jiří a Rdeček Krabici. Právě proto to řešíme, protože jsem si tě zapomněl zeptat. Jo, já jsem si vyjmenoval. No, já jsem kvůli si říkal, že někdo se čistě, bude ptát. Ano, kvůli iluminátům. Takže děkujeme samozřejmě vám, děkujeme všem našim členům a děkujeme za vaši pozornost. Zatím se mějte a čau. Jo.